Pane prezidente, tento návrh na novou doplněnou vládu zahrnuje zástupce všech politických stran. Má zajištěnou parlamentní většinu. Ze 300 poslanců 216 slíbilo podporu. Pane prezidente, upozorňuji vás především na to, že lid se už nemíní déle nečinně dívat na protahování krize. Dělníci žádají řešení, které by zabezpečovalo další vývoj Československa k socialismu. Po každé válce roste v lidech radikalismus. Cítí se to zřetelně i u nás, hlavně po včerejší stávce, která ukázala nezlomnou jednotu pracujících. Čím déle bude krize trvat, tím více se může radikalizace rozrůstat. Je třeba uvážit následky. Jediné řešení je přijmout návrh na novou vládu. Důsledky tohoto návrhu mohou být jen dobré. Ještě dnes se rozhodnu. Právě se vracím z Hradu od pana prezidenta. Dnes ráno jsem mu podal návrh na přijetí demise ministrů, kteří odstoupili 20. února, a současně jsem panu prezidentovi navrhl seznam osob, kterými má být vláda doplněna a rekonstruována. Mohu vám sdělit, že pan prezident všechny mé návrhy, tak jak byly podány, přijal. Soudruzi a soudružky, dekrety, jak propouštěcí, tak i jmenovací, jsou panem prezidentem podepsány a za chvíli budou mnou kontrasignovány. Únorové události působily na celý náš veřejný život jako očišťující bouře. Vítězili jsme jen dík důvěře a podpoře pracujícího lidu. A na to nesmíme nikdy zapomínat. Dnes máme otevřenou cestu k rychlému pochodu k socialismu. Dnes máme možnost tvůrčího rozmachu. Nesmí nám to však stoupit do hlavy. Nesmíme si myslet, že je vše za námi. Že už máme vše vyhráno. Že na nás již nikdo nemůže, že není nikoho nad nás. To by bylo to nejnebezpečnější. Kdyby strana měla upadnout v domýšlivost a pýchu, mohlo by to ve svých důsledcích znehodnotit naše únorové vítězství. Jsem však přesvědčen, že strana nesklame. My si pro naši stranickou práci i nadále musíme neustále na každém kroku uvědomovat, že základní metoda vedení mas to není diktátorství, to není administrativní tlak, nýbrž přesvědčování a získávání. To si musíme uvědomovat zejména nyní, když máme všechnu moc v rukou. Mnozí z našich soudruhů si myslí, že mohou tam, kde je strana postavila, dělat většího či menšího krále nebo králíka. To by byla ta nejlepší cesta, jak bychom kapitál, který jsme nahromadili, velmi brzy prohospodařili a ztratili. To je velmi vážná věc. A prosil bych, aby naši vedoucí soudruzi, ať už stojí na sebe důležitějších místech, se zamysleli nad tím, jaký principiální význam to má.
jestli soudruzi hrozí straně nějaké nebezpečí, pak je to právě toto. Kdybychom zavčas neodstranili každé nedemokratické, nekomunistické jednání, pak by se nám to mohlo stát osudným. Vlastností každého člena strany je skromnost. Skromnost pramenící z vědomí, že jsme nikdy pro stranu neudělali dost. A to, co jsme udělali, by nebylo možné bez účasti celého stranického kolektivu. Chtěl bych také připomenout, aby vedoucí kádry od zhora dolů, my všichni bez rozdílu, jsme nezapomínali na svůj původ, abychom nezapomínali, proč jsme do strany šli, abychom nezapomínali, proč náš lid bojoval, abychom se sami vnitřně straně neodrodili. Jsme u moci, a tak máme hlavní odpovědnost. A všechno, co vývoj společnosti urychluje nebo brzdí, začíná u práce strany. Je třeba opět vyzvednout na svůj štít staré heslo, s nímž komunistická strana bojovala a vítězila. Čelem k masám. Neboť co pro lid a s lidem neučiníme, to nebude.